A přejdeme k bodu 9. Smlouva o zřízení věcného břemene na pozemku v majetku obce Kostelec u Holešova. Zastupitelstvu obce byl předložen návrh smlouvy o zřízení věcného břemene na pozemku v majetku obce Kostelec u Holešova, parcelní číslo ST35/1 KU Karlovice u Holešova. Důvodem je přesah stavby, střecha a půda rodinného domu Karlovice číslo popisné 302 na parcele číslo 35/2 majetku obce Kostelec u Holešova, budova hasičské zbrojnice. Jenom na vysvětlenou. Vlastně budova hasičské zbrojnice a dům číslo popisné 302 v Karlovicích byly kdysi v minulosti v podstatě obecním úřadem v Karlovicích. A někdy pravděpodobně, já jsem se dívala do dokumentace domu číslo 302, pravděpodobně v roce 66 došlo k vlastně prodeji té nemovitosti a přestavbě té nemovitosti na rodinný dům. A to je tak všechno, co se dá teda z toho vyčíst. Je tam potom nějaký plánek vlastně těch přízemních místností. Nicméně situace je tam taková, že střecha budovy rodinného domu číslo popisné 302 a půda zasahuje do pozemku, na kterém stojí hasičská zbrojnice. Řekla bych to asi tak, myslím si to teda, nebyla jsem tam vlezená nahoře, ale že štítová zeď od té půdy toho rodinného domu číslo 302 je pokračováním zdi mezi chodbou a tou místností, kde se schází hasiči jako tou jednací místností hasičů. Jo? Čili půda je protažená nad tu chodbu až po tu štítovou zeď vlastně, nebo až po tu zeď dělící tu chodbu od toho prostoru vlastně jako garáže a těch místností tam jako ve kterých ti hasiči se schází. Takže vzhledem k tomu, že majitelka té nemovitosti chce tu nemovitost prodat, a toto bylo asi nějakým odhadcem ceny té nemovitosti zjištěno, tak doporučil, aby se tato záležitost nějakým způsobem zlegalizovala. A možným způsobem teda legalizace je vlastně schválení smlouvy o zřízení věcného břemene. S tím, že já jsem ještě tuto záležitost konzultovala s advokátní kanceláří i ve smyslu toho vlastně té jednorázové úplaty, jak by tato jednorázová úplata měla být stanovena. Bylo mi řečeno, že v podstatě majitel nemovitosti, nebo to se týkalo asi předchozího majitele, který zemřel, tak v dobré víře užíval tady této výhody, že měl půdu větší o tu chodbu vlastně, nebo o ten prostor nad tou chodbou hasičské zbrojnice. A že v podstatě délka, po kterou tady tenhle stav trhával, by mohla být považována z hlediska legislativy už jako, že by se to dalo ušetřit nějakým vydržením tady tohoto práva. Nicméně, vzhledem k tomu, že podle zákona o obcích se obec musí chovat s péčí řádného hospodáře ke svému majetku, tak mi doporučili, aby nějaká jednorázová úplata za tu smlouvu o zřízení věcného břemene byla stanovena s tím, že mi doporučili, že by ta úplata měla být nějaká spíše symbolického charakteru. To znamená, mi dali nějaké rozmezí 2 až 4 tisíce korun. Takže já jsem nějak z tohoto důvodu do toho usnesení dala teda tu částku 3 tisíce korun za to zřízení toho věcného břemene. Já si chápu, jak to vzniklo, že před Brankem se odběhla Holešovčí hnízda,
Tehdy se to tak neřešilo, ale neuvažovali jste ani chvilku jako třeba o tom, že by to dalo být pořádku sice náročnějším způsobem, ale že by se prostě podobově třeba, že by se od paní koupil kousek střechy a postavil se štít tam, kde má být. Protože to budu si představit, že časem, nevím, jak se o tom bude hovorit majitel starat, tam třeba začne zatýkat a poteče hasičům do zbrojnice, protože sousedí mají úrovně, protože u zbrojnicu, kdy bude vždy počnu na to, že by se tam zavrnovala zbrojnice, která se jim zbůra, tak se zase nemůže, protože sousedí mají stačnou úrovnu, na kterou vlastně bylo do zbrojnice. No já nevím, jestli by to nebylo v kolizi s nějakým tím právem teda toho vydržení. No, ne, tím, to je podobné samozřejmě, my to nemůžeme mít tak, ale já chápu, že vám to chce prodat co nejdřív, dostat za to co nejvíc peněz a myslím, co je mi starost. Jo. Ale zase z našeho pohledu, já na to chtěl odrobit celé hlava. Teďka by tu začne zatímat patří, dovolíte souseda mít pravou střechu. Já si myslím, že to břemeno sebou nese taky určité povinnosti toho, kdo vlastně, komu to břemeno je jako přiznáno. Takže je to samozřejmě na individuální přístupu, ale určitě to věcné břemeno je vázané tím, že se bude prostě ten majitel o to starat. Já si můžu, jo. Obec vlastně, mluvím teď snad za sebe, ale řeknu, že bychom operativně rychle naběhli a vystavili štít a zastřešili to naší střechou, a to zase by musela být souhlas určitý. Když to paní chce prodat, tak požaduje, nebo je nutné udělat tento krok, ale pokud jsem to tam četl, tak v závěru je určitě možné třeba s novým majitelem uzavřít dodatek k této smlouvě a třeba řešit to dál, pokud by byla snaha obce to nějakým způsobem narovnat nebo něco takového, ale skutečně je to tam záležitost dlouhodobá a nemyslím si, že bychom i jako obec byli ochotní teď zrovna na to naběhnout, odříznout si to, aby si paní mohla prodat svůj dům. To nevím, mluvím sice sám za sebe, ale tak si to troufám říct, že tak asi bylo. Já se poslouchal poměrně pozorně a neslyšel jsem, že bych říkal, že to máme naběhnout a postavit to. Ne, já vím. Jestli jste o tom uvažovali, že bys to uvedl takový do souladu, neuvažovali, protože ono to přišlo, myslím, včera a došlo to druhou poštou, takže my jsme to nikde neuvažovali, protože všichni jsme to dostali zároveň do mailové pošty a já, když jsem se na to podíval, přečetl, dnes jsem tam šel, udělal jsem si dvě fotky, podíval jsem se, jak vypadá střecha a tak dále, takže proto to tak říkám. No. Tam je, aspoň co vím, jako, ale to je informace, která byla mi sdělena telefonicky, že na jedné straně je samozřejmě zájem tu nemovitost prodat a na druhé straně je eminentní zájem tu nemovitost co nejrychleji koupit, protože člověk, který chce koupit, má nějaké potíže a musí se vystěhovat ze stávajícího bydlení. Jo? Takže proto jako jsem vlastně vám poslala včera to, co jsem dostala, s tím, že bychom to projednali takto zrychleně nějak na jednání zastupitelstva. Já ještě řeknu jednu věc. Doposud to nebylo ošetřeno žádnou smlouvou a nikomu to nevadilo. Dnes je snaha ty věci ošetřit smluvně. A ta smlouva, tak jak je napsaná, si myslím, že bude vyvážená k stávajícímu stavu, který je. A nebrání nic tomu, aby v budoucnu jedna nebo druhá strana nebo obě strany přišly s návrhem, že bychom to udělali to, co tady navrhuje pan Mirka. Já si myslím, že to nic nebrání, ale doposud to nikdo neřešil, protože to je záležitost už
desetiletí, co to tak je. A nevíme, co vlastně v té části půdy tam ten jako původní majitel měl, on tam může mít nějaký plomín třeba nebo něco, od plynu třeba vytažený nebo něco takového. Z druhé strany to nevím. Tady byly ještě k tomu nějaký... Já jsem dostal, jedná se jenom jako o tu zemenu, nebo ta stavba celkově, jako neodpovídá tomu, jak bych třeba zavedený na katastru, nebo stavební povolení, tak dále. To je to vlastně to, co je tam dostat. To se musí přepsat. To se... To je jako, že je výš jedná stavba, nebo to vlastně? Ne. To jenom není dořešeno vlastně, dořešena ta situace, kdy barák jako ta 302 stojí na určité parcele v majetku toho majitele a půda se střechou jsou zasunutý do vedlejšího. To znamená, když máte povolení, tak když si máte plnou stavbu vlastních pozemků většinou je bude stavit, že vlastně tam zavíváte rozdělený stavající barák. Tam jsou prostě v té dokumentaci. A teď je otázka, čeho se dá dopátrat. Protože to, co je v dokumentaci k tomu domu, jako k dispozici na úřadě, tak z toho se nedoví se vůbec nic. Jako. Tam se tato záležitost vůbec neřešila. To se prostě udělalo tímto způsobem nějak a jako fungovalo to. Když řekl, že stavě by chtěli postavit štít a udělat, že tady pár dětí vypadal, tak když se to postaví na Ono je vlastně, protože tady spálíme věcí zemenu, asi vlastně zbavujeme výhodnější pozice z očitelně, když se to dáhá do normálu. Protože vlastně ta energetika, která má určitě postavit, mě se půjde něco věce, aby to bylo obračné. To my můžeme teoreticky vidět něco půjdu. Zároveň je to tím zemenu, že to je, jak jste říkala, to je vlastně jako takový to břeno, tak to myslím, že je 10 let a 10 let, 500 let, že pokud nám stavu bude rozhodovat, já se dá považovat, že to za standardní, je to správné, to tuším, že je. Když jsem dělal takovou té portáže na závodu, 10 let tam byla, to je nás důležitý hodkrytý, a jestli tam spála, už tam nikdy nemůže, když to je řekl. Takže tomu taky rozumí, tam není problém. Ale teď ta otázka, jestli třeba někdy se to chtělo dávat do normálu, jestli tím to si nějak poškodíme v té pozici, potom jako ta odezvení, či tomu vyjednáme. Já jsem zrovna vyčerpal, že ten průměr, tam vlastně česká majitelka, která nemůže prodat v současném stavu, takže mi to třeba přijde, že teďka se umíme rychle řešit, aby si navýšila cenu tím, že je to vyřešeno. To je z toho taky pocit, ale nedá se to prodat i tak, jak to je, a pak to postupně řešit, teda, protože svoje jsou vlastně tím často, že to tady vyřešit, tak mě říká, že nějaká rekonstrukce nebo něco, aby jsme měli to poprvé. Mně to bylo jako předloženo tak, že při prodeji už by měla být tato záležitost jako vyřešena. Tady? My si nemůžeme určit, když to povíme na někomu, co by ten, komu to povolíme, měl splňovat všechno. Já třeba mám na majetku zemlou z roku 1935 a jo, týká se to průchodu a průjezdu přes nějaký pozemek a zatím jednak tam je jako spoustu jiných okolností, ale je tam, jako já tam nesmím provádět žádné činnosti, já tam mohu přes ten pozemek projít a možná, když se povedu kolo, tak ze skoro, jo, jinak nic. Takže když my dáme si do toho břemena, že ten, kdo to bude nabývat, ten movitost nebo současný majitel, že se bude o tu střechu starat, tak aby na tom obecním pozemku nevznikla žádná škoda. Pokud tam něco vznikne, porušil to břemeno a bude na něm, aby se zodpovídal. Ještě pan Žurek chce. Já bych jenom navázal na Radka, trošku mě předběhnul, já jsem si to tady detailně přečetl tu smlouvu a skutečně tam v bodě římská větička 3 se jenom definuje, že ta služebnost se zřizuje výhradně v rozsahu užívání části půdy po dělící děť. To znamená, jenom se definuje, co je předmětem toho břemene, ale nijak se nedefinuje, že se o to musí starat tak, aby prostě nepoškodil
přesně to, co řekl Radek. Já si myslím, že ten jeden odstavec by tam mohl a měl být. A druhou poznámku k téhle smlouvě je možné uzavírat dodatky, což je úplně na konci v nějakém bodě 8.1. Jo, to znamená, že i k tomuto lze udělat potom dodatek, ale samozřejmě my budeme tahat za kratší konec provázku, chvíli, kdy to bude zapsané na katastru, a my budeme chtít dodatek, aby se dobře staral o tu střechu, aby nám nepoškodil naši nemovitost pod tím, tak už se nám bude hůř vyjednávat. Já jsem o té záležitosti mluvila i s panem Kovkyšilíkem, který vlastně z SDH Karlovice, jaký on má na to názor, a on proti tomu, aby se tam udělalo věcné břemeno, v podstatě v zásadě není. No. A říká, že by se to mělo nějakým způsobem asi tento jako takový nenormální stav, nebo stav, který neodpovídá tomu, jak by to mělo být, že by se měl nějakým způsobem jako řešit. Ale nemám nic proti tomu, abychom tady třeba nějakým způsobem modifikovali to usnesení a dali tam nějakou třeba podmínky, že jo, smlouva bude doplněna. No, protože tato smlouva psala ten zájemce, který to pro nás přejmě. Kdo byl psal, samozřejmě hledí na jeho zájemce. Já myslím, že by to bylo nějaký svět, který by se to vyzdělal tak, že to bylo tomu schválení a zároveň vás pověřím, aby se tam jeho za předpokladu nebo za podmínky, že... Já si myslím, že bychom mohli tady tu podmínku včlenit do už přímo do rozdílení usnesení. Že by to bylo nejrozumější. Protože v momentu, jestliže to schválíme tak, jak to je, tak já nemám žádnou jinou, jako to bych musela využít té možnosti toho dodatku k té smlouvě, ale... Tam to, jak to usnesení je, akorát tam doplníte za podmínky, že bude doplněno o, a teďka nějaká formulace týkají, a jestli už se jako trošičku změní, ale tam je podstata asi v tom, že se bude starat o střechu a tak dále takovým způsobem, aby nepoškozovala majetek obce. Nebo vůbec jako předmět toho věcného břemene bude v takové péči, aby nepoškozovala majetek obce. Nebo spíš opačí sociální rozhodnutí. Dávám příklad. A je to třeba příklad, protože je na lítosti, protože má to bude na náměstí. Víš co, majitele zastupuje notář pan Skopal, má tady jako připravený určitý text této vzájemné smlouvy, když to tak řeknu, a jako Marcela by to s ním určitě dojednala, aby to upravil před podpisem, že to bude tak a tak. Já myslím, že jo, že to je, ano. Víš co? Jo. Že aby jsme měli do budoucna možnost třeba
nějakým způsobem si to vrátit zpátky, ten přesah, přesah do toho. To asi těžko bude za této situace, protože pokud to paní prodá za nějakou cenu, tak jako já si to nedovedu představit, že by jsme řekli tak, ale to teďka chceme spát. Neříkám, že chceme spát, ale že třeba by jsme se o to mohli jen vypovali, nebo nějak chci, že vykomunikovat to. Neříkám, že tam prostě to vypovali, aby jsme byli část. Tomáš, my tímto legalizujeme, dá se říci, stávající stav a bylo tady řečený, že k tomuto stavu, k tomuto je možné uzavřít dodatek dvou stran, pokud bude vůle, abychom se na tom zhodli. Pokud říká hasič Slávek Pospíšilíků, že mu to nevadí nebo že nemá s tím problém, takže a tak to je dlouhou řadu let, tak proto si říkám, že ano, narovnejme, nebo nenarovnejme, ale popišme stávající stav, legalizujme ho a pokud bude vůle obou stran někdy, tak je to možné řešit dodatkem. Ale, a to je i dneska, kdybychom tam přišli a řekli, že tady postavíme štítovou zeď a odbouráme kus střechy, asi by to taky byl problém. To tak je prostě. No. Já si to jako nedovedu představit, že by teď po 50 letech prostě obec přišla a řekla, že chce 3 metry nebo 2 metry, nebo kolik to zasahuje, 2 metry půdy od toho vedlejšího baráku, jako aby se historicky, možná jak k tomu historicky došlo, já ti řeknu, tam jako dům číslo popisné, nevím, kolik to máte, 302 Ladě Jurčíku, tam byl kdysi Národní výbor, jako Karlovice, Národní výbor. A možná v rámci Národního výboru hodili tam druhý dveři, udělali chodbu a vznikla hasičská zbrojnice u Národního výboru. Potom Národní výbor skončil, nevím, jakým způsobem k tomu přišel pan Jurčík Laďa, no a už to bylo v soukromých rukách a hasičárna je v obecním majetku. A tím prostě tato situace nastala a je na nás teď, aby my jsme to nějakým způsobem tady buď legalizovali nebo nelegalizovali, to už je otázka, že? Já ještě k tomu, tohle tam ten problém právě s tím, jako je to strašně dlouhá doba, tak i po určité době ten stav se dá uvažovat, že ta stránka má nárok, aby to tam tak bylo, že v podstatě. Takže teďka vlastně jediná cesta, jak jste ho vedli, teďka ochrání nevědy zájem, co je, říká tady pan Jirka, aby tam nezatíkal a tak dále, že možná, že tady pan Žuli, tak tam jako nějakou jako podmínku bezpečí. A potom se můžeš případně vyjednávat třeba s chlapem, že od prodáku střechy to zhodí, aby to už prostě jenom na pozemku, jako obce a obecní pozemek. Ale to už je případně další vyjednávání. Tak v této fázi si myslím, že kdyby vůbec to chtěla tlačit, to narazí na to, že už tam tak je, že to nějaký dlouhodobý stav a opačně zase jo, oni to potřebují, my v této chvíli ani nevíme, jestli vůbec by to nějakým jednoduchým technickým zásahem tak to šlo jako. Jo, protože já si myslím, že nevím, nebyla jsem tam, ale myslím si, že se to tak udělalo proto, protože ta zeď mezi tou chodbou a mezi tou jako místnosti je, to je v podstatě nosná zeď. Otázka je, jaká je ta zeď mezi Jurčíkovým barákem a jako hasičskou zbrojnici. To se tak udělalo asi proto, ta chodba tam původně pravděpodobně vůbec nebyla. To se tak udělalo proto, aby se oddělila z toho Národního výboru část, ve které bude hasičská zbrojnice, a aby se do té hasičské zbrojnice nemuselo chodit přes garáž, ale dalo se tam vejít nějakou chodbu. Čili já bych asi taky se přimlouvala prostě přistoupit teda na tu smlouvu odřízení věcného břemene s tím, že se tam toto usnesení, do tohoto usnesení zavede nějaká podmínka, že smlouva bude doplněna o bod a teďka ten bod nějak naformulovat.
Nevím, jako jestli třeba, nevím, kdo se vyzná tady v těchto zákonech úplně dobře, ohledně toho věcného břemene, jaké jsou tam podmínky prostě toho, nebo jestli se to musí formulovat, anebo už nějaké změny zákona jako vyznívá to, co musí ten, kdo vlastně to věcné břemeno má na té vedlejší nebo vnitosti, tak co musí splňovat, ale asi není nic proti ničemu, když se to do té smlouvy jako dá. Takže to tady nemusí tady definovat, protože jsme tady obecně a my to můžete klidně nekontrolovat, tak tam musí jít ve smlouvě. A my jsme si hráli na právníka. Dobře, tak tady můžeme dát teda, že schvaluje uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene na pozemku v majetku obce Kostelecu Holešová. Taky to celý, to jak to je, ale teďka tam úplně starostka udělá něco. To něco znamená, že víš, jako toto usnení už se nikdy nechal, to je to vláda na zavěr. Starostka zajistí doplnění smlouvy o ustanovení, které bude ošetřeno. Jo, pokud nebude se o to starat, nebude břemeno. Chrání si nemůže. No to břemeno, jak si jednou dá vkladem do katastru, tak už bude. Ale s podmínkou, že se o to musí postarat. Pokud v tom věcném břemenu bude ta podmínka, to je válka na to, že to nebude se stará, takže... Ano, ale to, co jako... Musí zajistit, aby je ta stavba, která je tím nepoškodovala tu stavbu, která je pod jednodušší. To znamená, když tam bude nějaký nesoulad, tak musí to být nesoulad, aby nepoškodovala. Já tomu rozumím, o co dál, teďka to musíme nějak... Nemusí, ale či, já... jako nechme se to na poděřní skup, ale to dáte dohromady. Nemůžu, když si mi tady zastupitelstvo odsouhlasí uzavření smlouvy, tak já budu mít jasný usnesení a já tam musím mít tady v tom usnesení tu podmínku. Jako ochrání zájmu obce, to znamená, že musí zajistit obranu majetku obce. Za podmínky, že smlouva bude doplněna o ustanovení zajišťující ochranu majetku obce. Ochranu majetku a zájmu. No, zájmu nevím. Tak ono vlastně nemusí něco dát, ale to je nějaký příklad mě napadlo. Jako majitek je, když vás to musíme požitovat, a zájmu je, tak vám potom pokusím ještě něco jiného. Já nevím. Co to je? A že vás to tímhle poškozuje, to si čistě hlavně mě tam to vrstlo nějaký. Tak kde majitek obce? Vrtkost poškozuje majitek obce. Já bych navrhoval konkrétně tady ten text. Je to od římská 4.2. Strana oprávněná, to jsou oni. Jo? Jsou tady tři body a doplnil bych to o D, od D. Jo? Začíná strana oprávněná prohlašuje, že A, B, C a bod D bych navrhoval. Se bude o služebnost starat takovým způsobem, aby nepoškozovala povinnou nemovitou věc. Co je povinná nemovitá věc, je definována na straně 1, to znamená, to je ta naše nemovitost popsaná na LVčku 2001. Ještě jednou prosím vás, to bylo, jestli můžete. Bod D. Se bude o služebnost starat takovým způsobem, aby nepoškozovala povinnou nemovitou věc.
Bohužel je to jenom prohlášení, není to jako závazek, ale to bychom museli formulovat úplně samostatný nový bod, jako aby to bylo jako závazek. Dobře, takže potom já bych o to usnesení jako přečetla celé, že zastupitelstvo obce Kostel Truhalešova schvaluje uzavření smlouvy o zřízení věcného přeměny na pozemku v majetku obce Kostel Truhalešova parcelní číslo ST35/1 Karlovice Truhalešova za podmínky, že smlouva bude doplněna v bodu 4 odstavec D, 4.2 odstavec D, takto. Se bude o služebnost starat takovým způsobem, aby nepoškozovala povinnou nemovitou věc. A potom teda by tam ještě byla jednorázová úplata je stanovena na 3000 korun. To by ještě teda tam mělo být asi v tom usnesení specifikováno. Je to tam nechýte, jak to máš celý a potom bude doplněna a to by, to bych tam dal nakonec. To bych nechal to usnesení tady ho máš a potom že bude doplněno a to... Ne, to se mi víc hodí jako za tu první větu za podmínky, že smlouva bude doplněna v bodu 4.2 o bod D se bude v následujícím znění, v tomto znění třeba za D se bude o služebnost starat takovým způsobem, aby nepoškozovala povinnou nemovitou věc. Takže prosím vás, já to přečtu ještě jednou, aby bylo zcela jasno. Zastupitelstvo obce Kostel Truhalešova schvaluje uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene na pozemku v majetku obce Kostel Truhalešova parcelní číslo ST35/1 KU Karlovice Truhalešova za podmínky, že smlouva bude doplněna v bodu 4.2 o bod v tomto znění za D se bude o služebnost starat takovým způsobem, aby nepoškodovala povinnou nemovitou věc. Jednorázová úplata je stanovena na 3000 korun. Jo, takže všichni tomu rozumí. Takže já bych dala hlasovat o tomto znění usnesení. Kdo je pro? Všichni. Thank you.